Kluci a holky, tady dneska je takový vedro. Je to Johanko. Domnívám se, že v Praze taky bude takový vedro, takový počasí mezi Kostnicí a Prahou. Moc rozdílný zas není, a co se týče ročního období, když tady je vždycky teplej. To i já jsem si dneska vzal flamák na to a brýle, abych na ten svůj výlet k jezeru byl dobře vybavený. Kytáru jsem si vzal, prnkal jsem, mě to vám pošlu zase od jezera. A tamhle, jak se vracím po promenádě, tak vidím, že kluci a holky normálně zjistili, že tady pod ten vodotrysk se dá zajet na matračce. Tak tam jezdějí se ochladit a to je bez dobrodružství. Tak až přijdete, já bych chtěl takovou školu pro rytíře, jo. V letních prázdninách by se tady dalo prostě učit cizí jazyky, sportovat, cestovat a užívat si, tak vás tam vemu, jo. Johanko, tebe určitě, jo. Ty přijedeš v každém případě, když budeš mít chuť vidět to všechno tady, tak balíme člun nafukovací nebo matrace a jedem si tam lehnout pod ten vodotrysk, jo. Koukaj, jak je vysoký, už jsem ti ho ukazoval. Tamhle takhle vysoko tam jede, jo. Co ukážu, že takhle, takhle. Že bude celý, to si můžeš jako otočit hlavu na stranu. Tak ahoj od jezera, čau.